klid, soukromí, zrstlá zeleň a to ticho. Člověku by se skoro nic nechtělo dělat. Až na to, že tady si pořádně máknete. Tak pojďme na to. Rodinný dům je dominantní stavba pozemku. Nabídne 3 menší místnosti a prostorný sklep. Je v původním stavu a vybízí ke kompletní rekonstrukci. Troufám si tvrdit, že na domě nezůstane kámen na kameni. Jak je malý dům, tak o to větší je zahrada. Ta je fakt velká. Velká natolik, že si zde můžete zřídit vlastní hospodářství, postavit bazén, garáž nebo rovnou další dům. Nemovitost najdete v Malobratřicích. Obec je to malebná a má své kouzlo. Může se dokonce chlubit jedinou kulturní památkou, roubenou stavbou z přelomu 18. a 19. století. Zní to hezky, že jo? Skutečnou bombou však je, že tato roubenka jako z pohádky je součástí prodávané nemovitosti. Na rovinu, z roubenky si vlastní bydlení neuděláte. Ovšem konstrukce je zdravá a nadšence ctící tradiční tesařskou práci chytne za srdce. Ať už tedy přemýšlíte o předělání na moderní bydlení, nebo o zachování atmosféry tohoto místa, tak jedno je jisté. Nemovitost má fakt velký potenciál. Takže zavolejte a vidíme se na prohlídce. Jsme makléři z Rmaxu.